Divili byste se, kolik chyb se dá udělat při návrhu kuchyně. Přitom stačí tak málo. Třeba se spojit s odborníkem, který zná ergonomii a umí navrhnout kuchyni. A přesně to jsem udělala já. Vedle mě stojí designérka Iva Bastlová. Dobrý den. Dobrý den. Která má s navrhováním kuchyní mnohaleté zkušenosti a která nám ukáže 5 těch nejčastějších chyb, které se stávají. Ivo, kterou chybou začneme? No, já bych vám ráda ukázala jednu z nejčastějších, a to je umístění mikrovlnné trouby. V tomto případě jsou obě dvě trouby, jak ta pečící, tak ta mikrovlnná, naprosto v pořádku, protože je uživatelsky přívětivá. A jak ta pečící, tak ta mikrovlnná je v dobrém dosahu. Mně se zdá tahle ta pečící trouba docela nízko. To je správně? No, v případě, že máme právě tu mikrovlnku i troubu nad sebou, tak to správně je. Máme to zvýšené, ale současně obě dvě ty trouby jsou v dobrém dosahu. Ta chyba, o které se právě teď bavíme, je umístění hlavně té mikrovlnky, protože často vidíme vlastně pečící troubu zarovnanou s výškou pracovní desky. No, to znám, ano. Ale tím pádem se tou mikrovlnou dostáváme tak vysoko, že ten dosah je naprosto jiný. A lidé menšího vzrůstu, jako jsem například já nebo i děti, mají potom velký problém vyndávat ty horké nádoby. Jasně, ono by jim to vlastně nešlo, protože kdyby to vyndali, tak by jim akorát ta polívka se vylila třeba na hlavu. A riziko úrazu je velmi značné. Jaká je chyba číslo 2? To bych vám také ráda ukázala a jedná se o použití polic místo výsuvu. V podstatě, když dáme do skříněk pouze jenom police, tak to rozmístění těch předmětů je velmi nepřehledné. A proč? Mně se to docela líbí. Tak se zkuste třeba vyndat nějakou nádobu, která je úplně dole a vzadu. Tak to musím všechno vyndat. No a manko, tady můžu vařit. Se to dám naspátek. A je to. Já mám pro vás lepší variantu a to jsou výsuvy, kde to nádobí máte krásně přehledně, nemusíte se ohýbat a pak stačí jenom takhle jednoduše vyndat. Jasně, a nemusím vyndávat vlastně ty předměty, které jsou na začátku. Přesně tak. Tak to se těším na další chybu. Mezi další nejčastější chyby v kuchyních patří rohová dřezová skřínka, kterou tady v showroomu Blum ani nenajdete. A proč? Zabere spoustu místa, spoustu objemu, ale bohužel se špatně dostáváme dovnitř. Když se tam ukládají hlavně igelitové sáčky, různé plastové nádoby, které nepotřebujete a jednou za rok při úklidu je najdete. Takže až nebudete moc něco doma najít, tak se běžte podívat do své rohové dřezové skřínky. A mezi další chyby patří těsné umístění varné desky vedle dřezu. Ano, přesně tak, a na to se půjdeme podívat hned teď. Ivo, co je tady za chybu? No, tohle je opravdu jedna z nejčastějších chyb a jedná se o umístění varné desky a dřezu těsně vedle sebe. V podstatě v kuchyni to funguje tak, že vezmeme potraviny, omyjeme, nakrájíme, zpracujeme a potom uvaříme. A tady nám chybí ta hlavní přípravná plocha a ta plynulost toho pohybu je v podstatě narušena. A současně tady nemáme ani žádné odkládací místo. Tak to je teda vážně nepraktický. Pátá chyba vypadá dost výživně. Ano, přesně tak. Jedná se o kolizi myčky s dalšími skřínkami, kdy při vyndávání čistého nádobí v podstatě nemůžeme otevřít dvířka spodních skříněk a rovnou ukládat a nemůžeme se dostat ani k těm horním skřínkám. Musíme nádobí nejdříve vyndat, dát ho na pracovní desku a následně teprve ukládat, čím si přiděláváme práci. No a o to vlastně nikdo nestojí. O dalších chybách se dočtete v knížce Tvoříme interiér s českou designérkou Ivou Bastlovou. A nebo můžete přijít sem do showroomu Blum, kde vám sestaví vaši vysněnou kuchyni a zjistíte, zda je v pořádku čímkoliv. Objednat se můžete na www.kuchynenaskoušku.cz.